jo, takhle YouTubem, tady ti lidé dostanou tě palici do dveří a tak já vystupuju. Stanici Lipová se opad. Lipová lásní posta, příští srdce. A tak já tady, podívejte se, jak můžete to vidět, tak já autobusem jezdím jako s sesáckou. Tak já jsem jako tyjo, dobrý den, policie obchod. A já jsem jako, co robil, tak jsem udělal palusu, co je 10 korun. Zde to je, zajede se vás Lipová lázně závod, to, jestli to se jmenuje asi, tak mě pan řidič vrátil mi 5 korun.